Čau lidi, dneska jsme se rozhodli natočit video, kde si budeme vlastně sypat skořici do huby, jo, je to takzvaný skořicový challenge, dělá to strašně moc lidí, dělá to snad každý druhý youtuber, to měl na, jakože na svém channelu, ale aby jsme byli něčím originální, tak jsme se rozhodli vlastně, že když si tu skořici dáme do huby, tak budeme dělat z huby a uděláme výmy. To znamená, že se vlastně otočíme 360 stupňů jak dementi a nasype nám se to všechno do plic. Takže se uvidíme o raz, tak zatím čau. Takže tomuhle se říká skořice, jo, kdybyste nevěděli, vypadá to asi takhle. A tohle je lžička a teď se dáme dohromady, jakože jo. Tady naberu, prostě jo. A toto si hodím do rypáku pak. Tolik moc. Jo, tolik moc. Jak tolik málo? Počkej. To je. Wiggle. A Peťo, ven si tu největší. Jo, jo. No, to voní, takže dobrou chuť. Setkáme se u hrazd, jo. A. Takže teď to tam loubí. Run. Takže teď si dávám já, jo. Pět zibů a vymí, jo. Vej, dáš si taky. What the fuck is going on? Yeah, krev raz na tyč, myšlenky jdou pryč, dřina je klíč, ke stoupání víš, zatímco ty na party tančíš. Šuku mé mou fe. Dal straňme. No daj nám tři. Vymyk, doporučuji neskoušet. Yeah.